Zkuste se dneska zaměřit sama na sebe. Je svatého Valentína. Proč se nezamilovat do sebe? Do svého já? Do svých vlasů, očí, nosu? A proto si zkuste na chvíli zavřít oči a ponořit se do takové příjemné meditace s afirmacemi na sebelásku. Dejte si dar sama sobě, nebo i pokud jste muž sám sobě. Toto video sice směřuji ženám, ale to neznamená, že muž se nemůže zamilovat sám do sebe. A proto si zavřete oči na chvíli, ponořte se do svého nitra, do svého srdce. A zkuste procítit všechny afirmace, které vám budu říkat. Můžete si dát ruku na srdce, nebo jenom tak sedět v tureckém sedu, nebo někde na nějaké příjemné podložce, ležet. Mám se ráda. Miluju se takovou, jaká jsem. Já jsem láska. Já jsem milována. Já jsem chtěná. Miluju svůj život. Miluju samu sebe. Se vším všudy. Miluju svoje oči. Miluju svoje vlasy. Miluju svůj úsměv. Miluju svůj krk, ramena i paže. Miluju celé svoje tělo a přijímám jej takové, jaké je. Zkuste se zaměřit na nějakou část svého těla, kterou možná máte pocit, že není až tak pěkná. A zkuste této části svého těla říct: miluju tě. Mám tě ráda se vším všudy. Jsi jenom moje. A jsi krásná. Miluju tě. Jsi mojí součástí a děláš mě takovou, jaká jsem. A proto tě přijímám. Bez tebe bych nebyla sama sebou. Byla bych možná někým jiným. A proto se rozhoduji přijmout tě takovou, jaká jsi. A zahrnout tě veškerou svojí láskou. Zaměřte se na své srdce. A vnímejte tu lásku k sobě samé. A zkuste jít dovnitř, zaměřte se na to, jakým člověkem jste, jakou ženou nebo možná i mužem. Co máte na sobě ráda? Miluju svoji tvrdohlavost. Miluju, jak milující ženou nebo mužem jsem. Miluju to, jak se dokážu smát hloupostem a dělat si legraci sama ze sebe. Miluju samu sebe. Jsem milována, jsem chtěná a vyzařuju tuto lásku do celého svého okolí, do své aury a ke všem lidem, které potkám.
ale i ke všem lidem, kteří na mě jenom pomyslí. Miluju svůj život. Miluju to, jak žiju. Miluju svůj byt nebo dům, svůj domov. Miluju procházet se v přírodě. Miluju svoji rodinu. Miluju dívat se na západ slunce. A já vám dám chviličku, zkuste přemýšlet o něčem, co ve svém životě milujete. Co vás naplňuje vášní. Možná je to západ slunce. Možná je to dobré jídlo. Možná je to cesta letadlem nebo lodí. Možná je to ta volnost, kterou cítíte, když jste v přírodě, na cestách, a nebo třeba jenom někde v parku nebo v lese. Vnímejte tu lásku, ať už je to cokoliv, co milujete, na co myslíte. Vnímejte tu lásku ve svém srdci a ten pocit, který při té činnosti cítíte. Dýchejte přitom zhluboka, prociťujte ty vlny lásky. Žít, milovat, být. Miluju být. Jaké to je milovat, být, existovat, žít. Prostě jenom tak. Dovolte si žít, dovolte si milovat svůj život. Jenom tak. Možná není úplně nejlepší ze všech. Možná byste chtěli něčeho víc. Ale zkuste v tuhle chvíli milovat to, co máte. Nebo spíš milovat to bytí. Milovat být tady na zemi mezi námi. Zažívat tuhle pozemskou zkušenost se vším všudy. A jenom být. Jaký je to pocit? Být. Já jsem. Já jsem. Já jsem. Není to nádhera, jenom být. Zkuste na chvíli jenom být. Já jsem. Já jsem, já existuju. Já jsem. Já jsem láska. Já miluju milovat. Jaké to je milovat cokoliv nebo kohokoliv. Ten pocit milovat. Svůj život, samu sebe, svého partnera, své rodiče. Milovat zmrzlinu. Milovat sport, přírodu. A jaké to je být milována? Zkuste cítit ten pocit, jsem milována. Jsem chtěná. Tak. Výborně. Ten pocit být milována, být chtěná, je uvnitř vás, uvnitř každého z vás, každé z vás. Ti lidé, kteří vy máte pocit, že vám dávají pocit, že jste milována nebo že jste milován, jsou jenom těmi spouštěči. A já bych chtěla, abyste si během této krátké meditace, vizualizace, zaměření se na afirmace uvědomili, že ten pocit je váš pocit.
Ten pocit je uvnitř každého z vás. A to, že někdo přijde, nějaký partner, nebo rodič, nebo kdokoliv jiný, a spustí ve vás ten pocit, to neznamená, že on stojí za tím pocitem. Jinými slovy, vy si dokážete vytvořit ten pocit, i pokud jste sami. I pokud máte pocit, že nejste milováni, že jste úplně sami, nikdo vás nechce. Ten pocit je uvnitř vás. Ten pocit můžete cítit, kdykoliv budete chtít. Jenom tím, že se na něj naladíte. A co je na tom krásného, je, když se naladíte na ten pocit a vydržíte to nějaký čas, tak ty lidi, kteří vás milují, přijdou. A nejenom, že přijdou, ale vy si užijete ten pocit mnohem víc. Oni ho vlastně znásobí, ten pocit, který už je ve vás. Já vám přeji krásného Valentýna a pouštějte si tuhle meditaci, vizualizaci, ani to nebyla tak dlouhá meditace, jako spíš takové probuzení toho pocitu, který už je ve vás. Pocitu být milována, pocitu milovat. A nemusíte si pouštět tohle video, můžete si prostě každý den na pár minutek zavřít oči a jenom cítit, jaké to je milovat, jaké to je být milována. A pokud si nevíte rady, chcete nějaké vedení, je pro vás snazší, jednodušší nechat se vést k sebelásce, probuzení sebelásky, pak je tu pro vás online program Bohyně lásky, který jsem připravila pouze pro ženy, bohužel pouze pro ženy. Ale i tak vás v něm ráda uvidím a možná brzy vznikne i něco pro sebelásku a muže, kdo ví. Já vám přeju krásného Valentýna, zamilujte se sami do sebe, do svého života a život se potom zamiluje do vás.